Odvahu prokázali děti a teenageři z Kobeřic. Soutěžili na akci zvané Showman roku. Moto soutěže mluví za vše. Ukaž, co umíš a staň se hvězdou. Tady vystupuje celkem v první kategorii 16 soutěžících a v druhé 15, takže dohromady 31. A je to vlastně z těchto soutěžících vybereme v každé kategorii 4, kteří budou soutěžit ve finále Kravaři 18. května. Mají hojnou podporu. Já myslím, že děcka se co rok od roku lepší a že to má velice dobrou úroveň. Z 31 účastníků soutěžili ve dvou kategoriích a vyhrál ten nejlepší, který předvedl pečlivou přípravu, zvládnul choreografii a upoutal pozornost náročného publika. Po první kategorii už jsme se tak dívali, kdo by asi. Je to určitě těžké, protože opravdu z tolika soutěžících bychom klidně dali i 10, ale zase nemůžeme to časově natahovat, takže nějaké tipy už máme. Vítěz postoupil do dalšího kola, které proběhne v Kravařích. V Kravařích 18. května by mělo celkem zaznít 20 písniček. Většina dětí, kteří přišli podpořit děcka dneska, tak určitě přijedou v neděli do Kravař. Mladí lidé si tak vyzkoušeli něco nového, něco, co je zároveň i baví. Z Kobeřic Nikol Gábová.